Na dnešní díl jsem se mega těšil, takže to výjimečně necháme bez úvodu. Máme taky totiž spoustu práce, kterou dneska musíme udělat, takže to nebudu zdržovat. Tam musíme dostavit náš megastroj, který jsme rozdělali v minulém díle. To je hlavní plán na dnešní díl, ale mám tady toho ještě spousty. Každopádně, já jsem tady trošku expil farmil za kamerou, připravoval jsem věci, takže to mám tak nějak připravený. Tady mi teď chybí každopádně ty skla. Chybí mi tady ty frame glass trapdoory, ty potřebujeme udělat a potřebujeme ještě udělat tady podle naší kouzelní knihy crushing wheely a potřebujeme jich mít 72. A jakmile to doděláme, tak budeme mít úplně všechno a já už to mám nahoře samozřejmě všechno připravený. Akorát to musíme ještě lehce dostavit a možná ještě než se na to vrhneme, tak se vrhneme na to, že doplníme náš shop, protože to jsem minule odložil. Tohle to si taky ještě necháme jako překvapení na příště lidi, jo? Příště už to bude, příště už to bude. Tady mám mimochodem připraveno 72 těch crushing wheelů. Mělo by to sedět, protože to udělá vždycky dvě. A tady máme nějaký ty trapdory. A jak dělám ty skleněný trapdory? Jo, počkej, já potřebuji první udělat to. Jasný, já potřebuji první udělat framed glass. OK, to uděláme tady v cutstoneu. Dobrý den. Uděláme rovnou takhle všechny. Tak, yes. Toto 3, 4, 5, 6, kolik jich potřebuju? Potřebuji 14, tak to je pohoda. 14 to je pohoda, lidi. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tak pojď. Boom, 14 trapdorů, tak to máme připravený. Zbytek tady můžeme uklidit. Výroba. OK, uklidíme to tady do té čestky, tady to budeme mít takhle připravený. Jdeme se konečně podívat do našeho shopu, protože tam máme podle mě vyděláno docela dost peněz, takže tam jdeme ještě rychle mrknout, jdeme to tam rychle doplnit, připravit a pak se vrhneme na stavbu. Já doufám, že jste se těšili na tady ten díl, já jsem se těšil extrémně, extrémně mega moc. Upřímně mi tady ten projekt baví a hlavně to je jenom část jednoho z jako velkých projektů, který mám tady v plánu. Samozřejmě nebojte, vím o tom, že budeme stavět tu baseku, ale teďkon jsem to, ne že odložil na druhou kolej, ale teďkon prostě mám v plánu udělat tady tu věcičku. Tak, dobrý den. Jsem tady, tady je něčí kůň, ten ale podle mě není můj. Prechod cesty 10 z 10, 10 z 10 cestárů tento prechod odporučá, OK. Bomba, mimochodem tady ten Matyho shop je fakt zajímavý. A líbí se mi ten nápad s tím, že tady prodávat nebo pronajímat ty stroje, to je fakt super. Tak, ale já tady mám trošku vyděláno. Máme tady, chybí nám tady looting knížky. Ty kráso, docela jako jsme prodali, kámo. Tady máme bloky ironu, ty už se tolik neprodávají. Tady to se vůbec neprodá, to se vůbec neodhadl. Máme na to brutál stroj, ale tohle mrkejte na to. Tohle je docela bomba, ne? Jako to mi přijde fakt super. Prodali se dokonce i jedny porkchopy, prodal se jedny netherity. Ty už se neprodají dripstony a neprodali se ani kbelíky s lávou, takže já udělám to, že kbelíky s lávou začnu prodávat dvakrát lava bucket. Jo, dvakrát za jeden dia, to znamená dva za jeden dia, že to zlevním. 50% sleva. Stejně tak pointy dripstony asi trošku zlevním, protože mi to přijde, že to je prostě drahý. 8 jich prostě dáme za... Bum. 8, bum, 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 a takhle, yes, 8 pointy dripstoneu, jo, zlevňujeme shop lidi, jo, bum, ne, 4x, ale 8x, 50% sleva, jasný, netherity bych možná klidně zdražil na 6 diabloků, ale nebudu to řešit, tady to neřeším, tak, výborně, teď potřebujeme udělat další věc, potřebujeme tady připravit další porcičky naší honey glazed ham. Skvělý. A teď to tady potřebujeme takhle naflákat, jo. Uvidíme, kolik se nám jich tam jako vleze. Ono je to fakt mega náročné na tu výrobu, když se podíváte, kolik jsem jich tady sežral, kolik jsem do toho věnoval těch misek. Já vím, že to je zrovna věc, která není nějaká nákladná, ale prostě je to fakt vzácný jídlo tohle, ty krása. Mrkejte na to, já jsem si říkal, kolik jsem si toho nevzal. Očividně jsem toho teda moc nevzal, já se budu muset ještě jednou otočit. Protection Fortune doplníme a looting. Protection Fortune looting. A přineseme ještě nějaký honey glazed hemy. Tak, dobrý den, já budu potřebovat určitě nějaký emeraldy a určitě budu potřebovat nějaký knížky, což jsem splnil tím pádem. Výborně, tady to můžeme rovnou takhle udělat do bloků. Já jsme viděli 20 bloků, to je docela dobrý. Já si trošku říkám, že fakt ty diamanty jsou úplně k ničemu, myslím si, že tady velmi brzo se změní měna. Myslím si, že to budou třeba ty netherity nebo tak. Což ve finále pro mě je velmi špatně, protože těch diamantů mám fakt extrémní množství. Ale na druhou stranu mi je to tak trošku prostě jedno. Aha, looting jsme určitě potřebovali dvakrát minimálně. Protection fortune, yes, to jsme potřebovali. Protectiony, tak jeden protection, minimálně ještě jeden. A stejně tak potřebujeme minimálně jeden fortune, druhý fortune, no.
To vyšlo, dáme i třetí fortune, ať nežeru. Ještě dáme jeden protection, jestli mi to stačí. Nestačí mi to. A nestačí mi to, ale já to vyřeším. Prosím, vemte si mrkve. Dobrý den, prosím, mrkve. Dobrý den, prosím, mrkve. Já už ve finále ty emeraldy ani zas tak neřeším, mám jich fakt jako hromadu. Takže už tady ani nechodím obchodovat, už ani nevyrábím mrkev, protože nebo nepěstuju mrkev, protože už toho mám prostě tolik těch emeraldů, že to je pro mě. Nechci říct odpadní zboží, to je silný slovo, ale rozhodně už to není věc, kterou potřebuji nějak hrotit. Na nákup pro své potřeby a pro potřeby shopu prostě mám dostatek a to mi vlastně stačí. Protection, výborně. Tak jo, máme dokonce opravené věci všechny, což je taky dobrý. Jdeme se vyspat, jdeme si udělat nějaký honeyglazed hemy a jdeme zpátky do shopu a pak jdeme konečně vyrábět naší gold farmu, kámo. Já se tak nemůžu dočkat, až to pojede, já to chci vidět v akci tady. Já to chci dělat akci, protože, jakože, lidi, diamanty máme, emeraldy máme, ale nemáme prostě ty goldíčky, nemáme ty goldíčky, ty potřebujeme pořešit prostě. Boom, 22 bloků, já jsem si jich bral podle mě 20 a přijel jsem jich 22, pohodě deal. Ty krása, mega mi baví ten miner, mega mě to baví, fakt musím říct, že ty mody, tady ten mod je pro mě fakt něco, jako, že se vracím zpátky na začátek, že mi fakt baví prostě 8 hodin hrát v kreativu a prostě přemýšlet nad tím, jak udělat tady ten stroj. Samozřejmě bych mohl jít na internet podívat se, jak se to dělá, jo, skopírovat nějaký stroj prostě, který už je postavený, ale to je přesně věc, kterou já dělat nechci a která mě nebaví. Samozřejmě existuje mnoho ještě lepších těch strojů. Určitě jo, určitě existují lepší, výkonnější stroje na goldy, ale prostě tenhle ten je můj, tohle je můj design, takhle jsem si to vymyslel, takhle jsem si to postavil, takhle jsem si to připravil a to je na tom podle mě strašně jako vzácný. A potom si ten člověk, nechci říct toho, ty krása, tady to je taky brutál. Nechci říct, že si toho stroje váží víc, to je divný, ale prostě, že z toho má trošku větší radost, podle mě, no. Jinak mimochodem, doufám teda, že to mám naplánovaný dobře a vím, kdy přesně se co bude dít a kdy co bude vycházet, ale v neděli, podle mě třeba okolo 16. 17. hodiny, to už určitě najdete na mém kanále, tak bude stream, kde budeme stavět v mým starým světě strom za milion odběratelů, rozhodně to tam taky projdeme, rozhodně se tam taky podíváme, myslím, že to bude stream na dobrý 3-4 hodinky. Takže 100% můžete dorazit, zavzpomínat, bude to podle mě totální nostalgie, jakože jsem fakt zvědavej, kolik lidí dorazí, jak se vám to bude líbit, já teda musím ještě najít safe, doufám, že ho někde vypátram, protože jsem ho tak trošku možná ztratil, ale to nějak vyřešíme, to bude v pohodě, teď jdeme ještě dodělat tohle. Tohle je super prostě. Tohle je taková vzácnost. A myslím si, že to lidi budou kupovat jako furt, že to je fakt dobrá věc, jako dobrý jídlo. A ten jeden diamant je, jak říkám znova, vzhledem k tomu, že to je prostě, že diamanty jsou nic, tak mi to přijde fakt jako dobrá. Vzhledem k tomu, že to kupujou za nic, tak mi to přijde fakt dobrá cena. Vemte si, že byste něco kupovali za nic. To mi přijde jako dobrý kšeft. Dobrý je, že z toho padají ty kosti, ne? Že budou mít prostě bone meal, který vůbec nepotřebuju, protože ho mám miliardu, ale v pohodě. Tak jo, jdeme na to. Doufejme, že by to mohlo stačit i. A že bych si taky mohl něco sníst já, že na mě něco zbyde a vypadá to dobře. Vypadá to, že na mě něco dokonce zbyde. Yes, máme to doplněný, jo. Ještě doplníme tady ty knížky všechny. Tak počkej, co nám tady chybí? Looting. Looting jeden, looting druhý. A tady nám chybí teda fortune. To jsem vzal teda blbě, já jsem měl vzít víc lootingu. Fortune. Fortune. A tady je protection, teda říkám to dobře. Yes, ať to máme takhle pěkně v řádcích. OK, shop kompletně doplněný. Tady máme dokonce ještě zbytek, to si když tak uklidím tady sem ke mně. Já si můžu výjimečně taky sníst tady konečně plate of honeyglazed. Podíváme se ještě, za kolik tady Moon prodá knížky, jestli je tady má. Tak, máme tady nějaké knihy. 10 dia. Yes, kámo. Jsme nejlevnější. Yes, 10 dia, já mám za dia blok, paráda. Má tady Marv něco novýho ještě, ten tady má čokoládu, která se mu teda moc neprodává, protože ta čokoláda prostě není zas tak dobrý jídlo jako moje. Jako moje honey glazed demi. A ještě se chci podívat sem, že bych si koupil, o, mídlo, kámo, za 4 dia, potřebu. On tady nemá ender chestku. Maty, to je chyba, ale. Chtěl jsem nakoupit, Maty, prosím vás, zkažte někdo Matymu. Chtěl jsem u něj utratit fakt velký peníze. Já nevím, jestli jste viděli tu scénu s Pretty Woman. Jak prostě ona tam chtěla utratit ty prachy a oni jí to nedovolili, tak tohle je podobný případ. Maty, kámo, chtěl jsem tady nechat jako obscénní úplně množství peněz, jo. Noč Apple jsem chtěl koupit, jo, dobře, tak jsou vyprodaný, OK. Bublifuk jsem chtěl koupit, Maidla jsem chtěl koupit, bomby, kámo, on to má úplně vyprodaný tady, OK, tak to asi nebude tak štvát. No tak nic, hele, Bigge, jo, tady jsem dal Biggemu týden, protože jestli se vrátím z lyží a prostě nebude tady pořád ten shop, tak si to normálně zaberu. Tak vám říkám, že to nové zaberu a prostě může si podat stížnost. Tak každopádně my jsme ready a jdeme už konečně na ten náš stroj,
na zlato, jdeme ho konečně dokončit, dneska to bude hotový, dneska pojede prostě. V první řadě potřebujeme tady udělat jednu důležitou věc, potřebujeme tady to mega zrychlit, jo, takže já tady potřebuju teďko si vzít nějaký věcičky, mám tady někde ještě, tady mám cogwheel, potřebuju rozhodně rotation speed control, potřebuju tohle a potřebuju ještě nějaký tady ty, tak nějakou vodu u sebe mám, dobrý, tak jo, jdeme to vyřešit, já doufám, že by to zvládlo, nebo že to zvládne pohánět jenom jedno to kolo, tak kolečko, boom, výborně. Na to dáme tady cogwheela, pod to dáme tady mýho nejoblíbenějšího borcáka, takhle. Tam budu muset udělat gearbox, ne gearshift, gearbox, tak. Já bych si to prohodil takto, tady každopádně, bude jedno takhle. Tady, že nám tohle to nebude stačit, jo? A když tam dám velký overstress, jo? No tak to rozhodně nestíhá, kámo. Tak to vůbec nestíhá, kámo, tak tohle musíme hodně, tak já si tady vypůjčím, jo? Dočasně. Tady pár koleček, jenom jako, aby to nebylo overstressed, jo? Podle mě budeme potřebovat minimálně 4-5 těch kol, jo, tady. Tak kydneme sem další. Bum, bum, bum. Co to udělá teď? Overstressed. Kámo. Hele, jdu se na to vyspat. Jdu se na to vyspat a jdeme to prostě vylepšit tohle. Takhle to nejde. Tak já to potřebuju každopádně udělat tak. Tady na tohle borce napojím to velký. A tady pod to, mám tady toho borce. Takhle, aby to fungovalo. Bum, a tady dáme kola, že jo? Takhle to potřebuji dát. Tady na to potřebuji dát takhle kolo. Tak to, tak. Tohle dáme pryč. Teď to pojede. Takhle. Tak. Jeste, vončo. Overstress. Tak pojď. Bum, bum, bum. Krása. Tak kolik? Krása to, no mé, vůbec nestíhá. Jako je to trošku rychlejší, ale žádný šlágr. To je fakt brutálně náročný. Přidáme tady ještě 3. Ať to jede aspoň trošku rychlejš a pak už na to nomé kašlu, nechám to bejt. Takhle uděláme 3. Dáme to tady na maximálku, kolik bude? 48? 60, hezky. Hezky. A 98 už nejde. 84 jde, 85 jde, 87 ne, 86, 85 je max. 85 je max, kolik to utáhne teďkon, jo? Tady za těchto těch podmínek. OK, dobře. Teď to pojede relativně rychle, podle mě. Chů, tak jo, jdeme to tam skládat, lidi. Trošku bojím, že tam nepůjde dát víc. Tam to pojede po jednom. To musíme nějak vymyslet, kámo. Tady dáme takhle. Jenom to zkusíme. Jak rychle to vyplivne, jo? No. Chů, tohle bude trvat. Chápu, dáme tam granita, jo? Není problém, není problém. Bum, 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 bum. Teď to pojede. Jo, já jsem to tady trošku udělal blbě, ale funguje to. Je to tady, dámy a páni, jdeme kraftit. Si na to nomé měl postavit stroj, na tohle, automatický crafter prostě, že bych si tam nastavil jenom na, jako máme craftění těch honeyglazem, tak bych si tam nastavil prostě stroj, který tam bude dát jenom to, co si určím, tady prostě by byly brass funely a prostě by to tam vkládalo jenom to, co bych chtěl z jedné čestky nebo z jednoho vývodu, šlo by to jako udělat, ale teď už to dodělám takhle. Ježiš, už mi to přestalo doplňovat, i ty ostatní. To bude trošku zdrženíčko teďkon, ale to zvládneme, to zvládneme. Tak zase bum bum a teď už to dojede úplně ideálně akorát podle mě. Že jich tam přesně bude 72. Podle mě to teda bude chtít hrozně silnej stroj, jakože aby jsme to vůbec utáhli, tu věc, tak to bude chtít mega silnej, ultra giga silnej stroj. To podle mě fakt budeme muset postavit steam engine, podle mě. Bůh ví, jestli to dneska rozjedem v tomhletom díle. Možná, že budeme muset tady tomu stroji věnovat ještě jeden samostatný díl, kde budeme stavit steam engine. Ty crushing wheely sežerou hrozně těch stress units a vemte si, že jich tam bude 72. To je strašný extrém prostě. To vůbec nezvládneme. Ježišmane, hlavně ať to dneska postavíme. Hlavně ať to dneska postavíme. Ještě když bych chtěl, aby to jelo na plnou rychlost. Dámy a pánové, poslední podle mě 72. Mrkejte na to. Boom. 72 crushing wheelů. Do toho tady máme 14 framed glass, takže já si myslím, že můžeme jít konečně stavět. Tohle to si s dovolením teda jako vezmu. Hů, je to tady, dámy a pánové. Jdeme tam vložit ty skla a takhle. Searching. Máš je tady. Borče, hned jako první.
Nechce se mu chlapcovi, budeme mít problém, lidi. Tady podle knihy to vypadá, že máme všechno, ale borec prostě tady má searching, jo. Placing, yes. Stačilo ho jenom zastavit a je to tady, dámy a pánové, je to tady, počkej, já udělám jednu věc. To je ončo, dámy a pánové, užijte si timelapse, tohle bude hodně zajímavý. Dámy a pánové, já si myslím, že finišujeme. O, kámo, je to hotový. Je to hotový, tamhle dodělal poslední pás nahoře. Máme to tady krásně postavený, ty kráso. Co tady to teď on finish? Oh, nice. A můžeme to prostě odstranit a máme to úplně hotový, kámo. Wow, tady mi to nechalo ještě 3 list filtry, ty samozřejmě musíme nastavit. Musíme to, jo, ty filtry mi to tady nastaví taky. Kámo. Kámo, tady jsou nastavený všude filtry. A ono to podle mě nastaví i ten filtr tady dole, si myslím. Že to na mě nastaví správně. Počkej, já se na něj podívám, jestli je nastavený správně ten filtr. Flint Iron Nugget. Kámo, tak tohle je brutál stroj. Ty krása, tak už nestavím ničím jiným než kanonem. Máme to hotový. Každopádně sem budeme muset doplnit vodu a budeme se muset doplnit lávu. Tohle samozřejmě tady nemá co dělat. To tady vůbec nemělo být. To je taková lehká náhodička, že to tady bylo. Tady to je propojka, jo? 256. No, to určitě nezvládneme. Ježišmarja, počkej, každopádně jdeme doplnit vodu, dámy a páni, to bude taky celkem zajímavý. Tohle bude na díl, jako. Možná budu něco málo potřebovat, takže já si tady trošku uklidím ty věci a mám tady nějaký, já tady nemám žádný ty, jo, protože podle mě to neudělá jako nekonečný zdroj. No jasný, no, že tam musím doplňovat po jednej. Budu potřebovat víc těch belíků. Budeme si muset dojít pro kbelíky, lidi. To je tak pro kbelíky lávy si budeme muset dojít. V jednom tady z těch dvou mám uloženou hromadu kbelíků s lávou, takže to by mělo být v pohodě. A já tady jiný kbelíky už nevidím. Jdeme zkusit udělat Minecraft Contraption tady. Tak, to je vončo. Tady bych měl mít lávu, podle mě. Yes. Teda nevím, jestli tady musí být úplně takhle jako všude ta láva, ale... Já to tak udělám, prostě tý lávy mám stejně brutalitu, dokonce ji i prodávám, takže vůbec nemám problém to udělat jako pořádně v úzovkách. Tak, teď by to mělo být v pohodě a budeme potřeba doplnit tu vodu. A já si myslím, že tolik vody by, jako tolik belíků na vodu by mělo stačit, jdeme na to. Jo, to je v klidu, já samozřejmě bych snesl ještě víc, ale takhle to půjde, mrkejte na to. Bum, tady to celý máme už doplněný. A chybí nám už jenom tady ten zbytek, krásná práce, tak to šlo rychle. Náš stroj je tím pádem kompletně připravený, tady nikde doufám nechybí láva, nikde nechybí voda, což znamená, že to je úplně všechno. A teď musíme jenom udělat jednu jedinou, velmi jednoduchou věc, napojit tady tu hřídel na něco extrémně mega hypersilného. A já se trošku bojím, dámy a pánové, nebo jsem si tím skoro jistý, že tady, abychom to spustili, budeme prostě potřebovat nějaký velký, obrovský Steam Engine, ten nejvýkonnější Steam Engine, a ten si budeme muset v příštím díle postavit, ale dneska bych to chtěl zkusit rozjet, aspoň na těch kogvílech, jestli to aspoň zvládne utáhnout, aspoň na tu nejnižší rychlost, kdyby to zvládlo. To bude totální overstress, kámo, totální overstress, jo. Jako 256 vím, že nezvládne. Furt overstress, kámo, to bude chtít asi tak miliardu tady. Když to tady nastavím pojď na nejmíň, třeba na 32. Na 16. Je to pořád overstressed. Ježišmarja, to bude strašný. To bude strašný. To bude strašný. Já to tady lehce ještě osvětlím, jenom to okolí. Když už jsem v tom. To musíme spustit dneska, lidi. To je ještě můj cíl, to musíme udělat. Neexistuje, že to nepojede dneska v tom díle, jo? I kdybych tam měl dát 50 těch kogvílů. Já si je půjčím tamhle odsud, tam je teďko nepotřebuju. To je tady s dovolením, tohle teďko nepotřeba by jelo. Tohle se může zastavit celý. Na chvilku jenom. Jenom na chviličku. Chlapci moji, zkusíme to. Uvidíme, co se stane, jo? Všechno bude stát, jenom aby tam to jelo prostě. 23 large water wheel, jo? To je celkem solidní, si myslím. Já to prostě potřebuji rozjet aspoň na tu nejpomalejší rychlost, jenom abych vyrobil zlato. To je můj cíl dneska, vyrobit zlato prostě. Hele, pojď. Dáme tady další dvě. Co? Nic? Pořád overstress. Dáme to na 8 tady. Pořád overstressed.
Ty by, aby to nepotřeboval dva ty Steam Enginey, kámo. Já to vyloženě chci jenom teďkon vidět v provozu, to je celý na mineru, nic víc nechci. Nechci nic jakoby extrémního, chci prostě jenom vidět moje umění v provozu. Tak tady to dáme pryč, ty dáme vodu, aspoň na 8, kámo. Pojď, roztoč se. Ne. Yes! Točí se to. Jede to, akorát to nebude zvládat tamhle, no. Že já to musím vypnout. Jako, zvládne to tady jenom ten kraj. Tamhle to prostě nezvládne nic, zvládne to jenom tady ty krají, protože to prostě nedostřelí dál, že jo? Jo, já ještě nemám nastavenou jednu důležitou věc, já nemám nastavený ty, tady pod tím musí být díra udělaná, jo? Tady pod tím musí být regulérní díra, jinak by to nefungovalo. Jo, samozřejmě by bylo asi lepší, kdyby tady byla láva, teďkon to nechám takhle, ale každopádně tady to tím pádem teďkon jede, ten stroj jede prostě, dámy a pánové, počkej, proč je to tady prohozený? Jo, oni se točí na druhou stranu. Ježišmarja, teď to bude vyrábět, chápu. Tyve, to je nejvíc tohle. To je nejvíc stroj. Já to potřebuji z druhé strany, já to potřebuji otočit. Prostě chci vyrobit jeden ingot. Aspoň jeden ingot, ať můžu prohlásit, že to jako funguje. Tak, teď by to mělo foukat správně. A mělo by to i jet správně, to je vončo. A teď se tady na tom kraji, jo, tamhle ty nebudu řešit, jo? Ty se prostě neudělají, ty krajní. Teď by to tady jenom mělo rozemlejt. Můžeme to zrychlit třeba aspoň na 10. 11 už se sekne a 10. A 9. Ne, prostě 8 je max. 8 je max, kolik to pojede. Vemte si, že tady to všechno dá 512, jo. To prostě potřebuje totální Steam Engine. Možná dva? To fakt bude hrozně. Kámo, jede to dobře? Jo, chápu. Já jsem sem nahoru zapomněl dát lávu a vodu. Tak proto to teďko nejede. Rozumím. Teď to tam rozemle trošku tý hlíny, což mi nevadí. Teď je voda bezchybná. Krásná práce. Krásná práce, tak jo, ještě lávu potřebujeme. Tak kde máme lávu? Jo, kámo. Ha, tohle není to, co jsem chtěl položit. Počkej, já potřebuji položit ten kapesní beacon. Tohle ne. Velký kapesní beacon, to je vončo. Tak, tohle potřebuji. Ještě jsem to položil takhle, jo. Tak, výborně. Ale já bych to zatím mohl udělat jenom tady, ne? Jenom tak jako prozatím. A dáme to na druhou stranu. Dáme tady taky tři takhle jenom. A necháme ho chvíli borce pracovat, jo. Oh, nice. Konečně už to jede. Proč mi to tam pádí ještě ten čtvrtý, jo. Tam já na to zatím nemám sílu, borcí. Bum. Tak to, tak tři. Tak tři. Bum. Bum. Tak. Teď to bude dělat prostě jenom tři. Jenom tři liny. Nice. To znamená to, co to přesně zvládne, tak to udělá. Tady to ještě odeberu pryč. Tak to prostě jede pomalu, ne? Yes, tohle vypadá dobře. Tak jo, hele, stroj funguje. Potřebujeme vyrobit jeden ingot, jo? Jeden ingot. Bouchni už, bouchni. Udělej nám aspoň jednu kostku. Eventually. Hele, jeden, tři. Tři, tady jsou tři. Jo, kostka! Máme jednu kostku kleje. Pojď. Upeč se, upeč se. Já bych to jako teďko mohl zrychlit, jo, teoreticky, ale bylo by to asi k ničemu. To znamená, já bych tady odpojil teďkon tady ty, že jo. Já bych tady odpojil celý ten vršek a pak bych to rozjel brutálně. Jo, když bych tady ty pásy dal pryč, tím pádem bych odpojil tady ty, který jako jsou brutálně, že jo. Jeden vrták chce 32, 64, tady to chce každý 16. Tady to každý, ten pres, ten nevím kolik chce, ale tohle chce každý 16, to je jako brutální. Tady ten každý jeden chce taky 32. Oh, nice. Oh, krása. Počkej, já ti pomůžu. Já ti pomůžu, kávo. Šup. Ah, Pedro to trošku očítoval, dobrý, v pohodičce. Tak, udělej jeden ingot. Pojď. Ty to zvládneš. Staň se ingotem. Není nic. Staň se ingotem. Tam je jenom 12% šance. Není nic. Ty kráso. To je prostě, tady jsem taky ještě upravil takhle, tak pojď další písek. Každopádně stroj jede, akorát produkce tady toho stroje je asi tak jeden ingot za hodinu prostě. A pojď. Udělej ingot, ať můžeme říct, že jsme automaticky vyrobili. Ne! Jede další, jedou další, jako, jedou další lidi. Ono prostě pojedou furt, jo. Tamhle vypadne za chvíli. Já prostě nevypínám video, dokud nebude vyrobený. Mohl jsem tady trošku pomoct těma pískama. Je lehce jako rozházet, teď se už mi tady dropli. Oni se podle mě stihnou tady to, ať to lehce zrychlíme. Jo, teď by to mohlo jít, jo. Oni se stihnou tady určitě krásně ošplouchnout. Jede tady další ingot. Aha, dva ingoty! Teda, yes, máme gold ingot, yes, máme první ingot, počkáme si, až dojede prostě. Yes, druhý ingot, teda ingot, nugget, ne ingot, já furt tady říkám ingoty, ale oni to jsou jenom nuggetky. Ježišmarja, tak co tady? Tady to krásně zvládlo, mimochodem ošplouchnout, že tady by mělo jít docela dost těch borců. Já možná chvilku odpojím vrtáky, ať přestaneme vyrábět, protože si myslím, že už to nemá smysl. Jo, ty ještě nedojeli nakonec tady ty borci, máme tam nějaký, jest, tamhle máme další. OK, dámy a pánové, já si myslím, že náš stroj můžeme prohlásit za funkční, sice ta efektivita teďkon je
extrémně, extrémně maličká. Podívejte se, jak to jede prostě pomaličku, dělá to pomaličku, ale jak vidíte, nějaký nuggetky to prostě dělá. Kdybych tady teďkon avkoval prostě 1000 let, tak to vyrobí podle mě strašně, strašně goldů. Jo, bohužel, bohužel na to nemáme tolik času, takže ideálním řešením bude ten stroj zrychlit a na to se zaměříme příště. Budeme muset postavit náš první Steam Engine, což bude docela zajímavý, takže si myslím, že by vás to zase mohlo bavit. Támhle ty kola odstraníme, ty jsou prostě trapný a musíme udělat Steam Engine, který tohleto celý zvládne poháně, takže to bude docela zajímavý. Ale na to si počkejte až do příště, pro dnešek to bude vše. Mega moc děkuju za zhlédnutí, pokud se vám dnešní video líbilo, určitě dejte like, jestli ještě nemáte odběr, klidně to můžete napravit. Nezapomeňte se mrknout ten stream, který bude pravděpodobně v neděli, jak doufám, pokud se něco nestane. No a ještě jedna poslední věc, pokud ještě nemáte odběr na mém Hero Hero, tak se můžete podívat dolů do popisku videa, případně mi dát odběr tam, protože tam všechny tady ty epizody, které vidíte na YouTube, vychází o den dřív bez cenzury, v prodloužené verzi a navíc bez reklam. Tak na to můžete mrknout. Díky moc a vidíme se příště. Čau.